OK, takže čus lidi, já vás zpátky našel dalšího videa, dalšího dílu ze hry Evil Nun 1. Já si tady vyzvenu coiny. A my jdeme na to. Pokud jsi neviděl minulý díl, máš ho tady nahoře v kartě, kde jsme si koupili tady tuhle zbraň. Plus k tomu, kde jsme dokončili Extreme mod na Epic Escape. Lidičky. Chcete i po mně i hard, takže si zkusíme hard mod. A nebo easy, nebo zkusíme si hard mod. Takže nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem. Přidej super koment, pokud to vůbec jde. A my jdeme na to! Mám tu furt nastaveného toho Deeping Noodlese. To už je velmi zajímavý, ale my jdeme na to. Měli bychom mít 4 dny. To je lop. A teď bude někde tady nebo... To mě nevšimlo. No, ale my jdeme za list nahoru. No, toho. Honem. Honem najít small cable. Tak máme small cable. No ale ona nás viděla a chytla nás. OK, nevadí. Tak zase reklama super. No a máme tu den číslo 2. Ani jsme nezapojili ten... Small cable. No OK, to nevadí. I když mi to tak... laguje. Já nevím, jestli je tady nahoře, takže... Je. Jdeme opět nahoru. Super. Tak, máme zapojený kábel. Vždycky vyjde.
to je poprvé, co mě zabilo však tě. OK, a zase až rukama super. OK, máme tu den číslo 3. Jupí. Máme koště, takže můžeme utíct jakože normálně. Dneska se mi nějak moc nedaří, takže... Určitě jsem myslel, že to jsou nějaký věci. To je asi ne. No jasně, že mě musí vidět. Dáme jí sem. Tak, ať ona nafáčuje jí tam, ty kolíky. To je tady, ten člověk. To si mi nečím. Tak už. Zatím můžeme pozdět nějaký kolíky, takže my tady pěkným timelapsem, ale já jdu už je žlutý klíč. Epa. OK lidi, sorry, my jdeme teď. Co se... Kurva, já jsem za to. OK lidi, jdeme pryč. Uh-oh.
to jí nešlo uniknout. Takže zase bude reklama, že jo. No a lidi, a máme tu den číslo 4, či poslední den. Super. Ale ona už jde po mně. Už jdeš? To bylo na čas už. No a teď jim budu muset nějak zdrhnout. Teď by o mě nemohla vědět. Takže lidičky, to je teď. Ona teď o mě bude vědět. Já si zalezu sem. Ty nějak bude dole. Tak. Ví o mě nebo neví? Ale přesně touto cestou. Ty asi nějak tak přibližně nahoře. Tak a teď máme šanci. Lidičky, utekli jsme. Lidičky, utekli jsme a získali jsme 150 koinů. Jupí. Kur. No a lidičky, já si jdu tady znovu vyzvednout tyhle koiny. Dám tady tor. A... Ne, lidi, ještě pat. Lidičky, ještě 15 koinů. OK, lidi. Teď si dáme Eevee. Stop it.
OK, lidičky. Je to tu. A jdeme na to. Ivan vůbec? Je, já už jsem si myslel, že... Ok, zabili jsme jí teď. A budeme se koukat, jestli se znovu objevuje. What the fuck to tu bylo? Tohle je mega easy jako. Počkej, ještě 5 coinů. Jo, vyhoď coiny. Tam jsou. Ona je zase tady. No a co teď tě udělá? Ale no tak mi... Tak. Já co to dělám?
bych je vždycky tady, hej. Ale... Tam já jsem viděl, jak úplně spadne. Zvolíme, viděl, že to je jiné a blbě. Tady v tom počkej. Chci vidět špatný konec. Ona se zajímavě zabíjí tou zbraní. OK, máme tu den číslo 2, ale já jdu asi normálně zdechnout, protože... Jsme tady moc dlouho. No nebude nikde nahoř. OK, byla. OK, takže Iva se spavnuje na hoře. Myslím, že se Iva spavnuje úplně někde jinde. Jo, ale je tu, je tu, je tu. Coin in the chapel.
úplně, že zase už po druhý. Ta Ivona, já jsem ani nevěděl, že tam je. Ona prý blbě slyší. Cože? Teď to Ivona je mega pomalá, takže teď třeba a kdyby šla někam jinam. Už po několikátý utíkáme těmahle dveřma, já už nevím po kolikátý, takže tak. Získali jsme 25 coinů. No a já se kouknu to poslední oživení. OK lidičky, jdeme na to. Tady kupuji další oživení. Je to tam, ale 110. Nevím, jestli si něco můžeme koupit tady. Asi nic ještě zatím. Ale ještě vyjde druhý díl, kde si teda ukážeme, já fakt nevím už co. A nebo fakt, kde prostě si ukážeme ten Ghost mod, jo, a nebo Ice Cream, jeničku, kterou jsem si já taky stáhl. Velké zajímá, neutekli na extreme mod a go normál. Autem na normál. Takže extreme a hard a easy a ghost mod. Ne. Tady je child, dětská, hard, easy a ghost mod. No a kanály extreme, hard, easy, ghost. A Secret Bunker máme, jo, je to, že tohle nemáme. A tohle taky ne, a tohle taky ne. Jo, tohle nemáme, protože na to jsem zapomněl. Tohle máme, ale hra nám to nezapsala, jakože to máme. Tohle nemáme a ani to nechci dělat. A tohle máme ale dvě věci, je jich tam víc, takže tak. Takže pokud se ti dnešní video líbilo, nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, přidej super koment. A my se uvidíme u příštího videa, či příštího dílu ze hry Ivona 1. Takže čus.